Ahoj, dnes se podíváme na stálici mezi profi kompakty. Máme zde Canon PowerShot G1X. Ačkoliv tento model má na trhu i svého nástupce, nic nebrání tomu, aby jsme se na něj podívali, protože právě původní G1X je nyní za zajímavou cenu. Ve svých útrobách ukrývá opravdu veliký snímač, který svými rozměry pomalu dohání APS-C. Má totiž rozměry snímače 18,7 x 14 mm, takže je rozhodně větší než mikro 4/3 palcové a další snímače. Tento snímač je samozřejmě typu CMOS a spadá do systému HS, to jest High Sensitivity. Takže s tímto Canonem by neměl být potíž fotografovat i za opravdu špatných světelných podmínek a snímky by neměly být zarušené šumem. Tento snímač má rozlišení 14,3 megapixelů, takže s ohledem na jeho plochu velmi rozumné rozlišení. A dodejme, že elektroniku dotváří obrazový procesor DIGIC 5. generace, který umožňuje pořizovat Full HD video s 24 snímky za sekundu. Mimo to pak ještě umožňuje vysokorychlostní snímání, které má něco přes 4 snímky, nicméně série je omezena pouze 6 snímky. Tak pojďme na to hlavní nebo na neméně důležitý kus v podobě objektivu. Jak jste si již mohli přečíst na jeho obrubě, tak objektiv má 4x optický stabilizovaný zoom. Ten začíná na 28 mm, kde má příjemnou světelnost 2,8 a končí na 112 se světelností 5,8. Objektiv, pak když se takto podíváme, tak můžete vidět vroubkování, které dává tušit, že půjdou připojit filtry. Ty lze samozřejmě připojit i pomocí adaptéru, který se po takhle svýmutí kroužku na objektivu nechá zde připojit. Ve volitelném příslušenství rovněž najdete i případnou sluneční clonu. Tak. Pojďme se nyní podívat na ergonomii fotoaparátu. Jak už jsme zvyklí, u série PowerShot G jde spíš o dobrou ergonomii, než tolik o kompaktnost. Ta je až podle mého názoru druhotním parametrem. Takže G1X je poměrně docela cvadík, který váží až 0,5 kg. Na druhou stranu má velký grip, dobře padne i do větší ruky na dostatek otočních voličů. Pakliže se podíváme tedy z vrchní strany, tak zde vidíme volič s režimy. G1X nabídne standardní od plné automatiky až PASM. Nechybí i možnosti přednastavení. Zde vidíte označení C1, C2, scénické režimy, filtry a případně režim pro natáčení videa. Pod ním najdeme praktický otočný volič, který může přímo nastavovat korekce expozice. Zde lze i pochválit, že rovnou vidíte, jaká korekce je nastavena. Další otočný volič je takto ukryt zde na horní straně gripu. Tím se potom může nastavovat například v manuálním režimu jednotlivé expoziční hodnoty. Tak, dalším otočným voličem, aby toho nebylo málo, je pak zde otočná obruba čtyřsměrného tlačítka. Takže skutečně s tímto fotoaparátem můžete okamžitě nastavit, co potřebujete. Máte zde tlačítko pro zaostřování, nastavení měření, nastavení ISA. Zkrátka, skutečně vše, co vám záleží, můžete okamžitě nastavit. Tak, na horní straně jste si nemohli nevšimnout systémové patice, takže není problém připojit systémové blesky Canon a toto tlačítko nám potom odkrývá vestavěný blesk. Tak, pojďme se podívat dále. Zde vidíme průhledový hledáček, který je sice na můj vkus poměrně malý, nicméně zakomponovat s ním jde a v situacích například, kdy je příliš slunce nebo kdy budete fotografovat na horách, či někde jinde se určitě hodí. Navíc tento hledáček má i dioptrickou korekci a příjemné jsou i LEDky, které vám oznamují, že fotoaparát je například připraven k expozici, takže ten zadní displej, ke kterému se nyní dostáváme, můžete kdykoliv takto otočit, když je
otočný displej a můžete jej takto přiklopit do těla a nemusíte se obávat, že se mu něco stane, že se například poškrábe o knoflíky na vaší košili. Je to třípalcový LCD displej, který má označení Pure Color 2, tudíž by měl věrně zobrazovat barvy. Má velmi jemný raster a téměř milion bodů. Tak, navíc tedy právě to vyklápění vám skutečně usnadní fotografování, jak selfie, tak fotografování z podhledu nadhledu. Je to velmi šikovné. Tak, pokud se podíváme do menu fotoaparátu, tak nás příliš nic nepřekvapí. Jedná se o standardní menu. Zde trochu musím vytknout, že na můj vkus jsou ikony až příliš veliké a možná z mého pohledu bych jednotlivé notifikační ikony i menu udělal o něco menší, tak by mě to příliš nerušilo kompozici. Pokud jde o funkční výbavu, takže samozřejmě nechybí jednotlivé přednastavení. Je zde přítomen ND filtr, takže pokud budete chtít prodloužit expoziční čas, takže můžete jej v pořádku využít. Je zde možnost fotografovat i do formátu RAW, ten je 14-bitový a dovolí ze snímků z tohoto fotoaparátu získat opravdu maximum. Tak, pro video, jak už jsem říkal, je zde Full HD s 24 snímky a HD video s 30 snímky za sekundu. Pro natáčení videa pak je zde speciální tlačítko pro přímé nahrávání. Pro kreativní fotografii zde pak Canon nabízí i efektové filtry, které skýtají klasickou paletu. Nic nás zde příliš nepřekvapí, je zde HDR, různé nostalgické efekty, efekty rybího oka, miniatura a tak dále. Pokud jde o akumulátor, tak ten vydrží přibližně 250 snímků dle SIPA. G1X je rozhodně zajímavým kusem kvalitního fotoaparátu. Není to tedy žádný velký rychlík, je spíše určen fotografům technickým, kteří si s fotografií rádi pohrají, nikam nespěchají, nicméně chtějí i v těchto rozměrech, které odpovídají zhruba kompaktům s výměnými objektivy, dosáhnout profesionální kvality.